Takže dámy a pánové, já jsem Adlet a vítám vás tady u nového videa a tentokrát jsme tady zpátky za strážníka CZ Johnsona a tím pádem jsme zpátky u série LSPDFR neboli reální život policisty. No a dámy a pánové, dneska nás zase čeká spoustu akce, doufám, že nejvíc akce zatím za všechny díly, protože jsem si stáhnul dneska trošku jako akčnější, dejme tomu případy, no a uvidíme, jak nám to samozřejmě půjde. Tady pán si vykračuje hezky, pane, já bych vás taky mohl prohledat, když jste tak šťastný teď. No, dobrý, nechám vás bejt. Ještě než začneme, tak samozřejmě nezapomeňte sledovat Instagram atlet youtube, dejte like na tohleto video, pokud tady bude tisíc lajků, budu určitě rád a nezapomeňte se podívat do popisku videa na soutěž od CZC nebo na akci od CZC Be a Gamer, kde když nakoupíte, tak můžete soutěžit o herní doupě v hodnotě 200 000 koru. No a to by bylo k tady tomu úvodu úplně všechno a já si myslím, že se můžeme vrhnout na první náš případ. Zase máme tady trošku jiný auto, než jsme měli minule, myslím. A fakt jako LSPD je obrovský úspěch. Samozřejmě záleží, co ten díl děláme, podle toho se trošku odvějí ty zhlédnutí, ale celkově má to obrovský úspěch, takže děkuju moc. No a my už si teda dáme první případ a uvidíme, co první můžeme přijmout. Vlastně burglary to nechcem. Tak pozor, máme tady aktivitu gengu, to si můžeme udělat, když paní je nějaká tlustá. Pardon, paní, já vás budu muset takhle před, předjet. A jasně, máme tady aktivitu gangu, nejspíš to bude u nádraží, takže opatrně budeme muset zavolat nějaký jednotky. A ja, tak tohle to je dost vážný. Máme tady balase versus Grow Street a tohle to není vůbec dobrý. Ani hnout, ani hnout. Okamžitě. Hele, tady potom musíme. Jo, jasně, dobrý. zahájili po nás palbu, takže opakuju, opakuju, potřebujeme nějaký posily. Ajajaj, tamhle. Týpek po nás jde ze strany, jasně, jdou po nás oba dva gangy. tak to není vůbec dobrý. A je to teda trošku akčnější začátek, než jsem se ještě dokonce představoval. Ale au, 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 dobrý, týpek po nás furt střílí, to znamená, že ho zabijeme a koukám na to, že jasně, někdo, někdo opouští tuhletu, někdo se snaží zdrhnout. Ale strážníci jsou na scéně, takže to asi podle mě ani nestihne tak, jak bych chtěl, jo, takže okamžitě na zem. Aha, on je mrtvej, dobře. Jseš mrtvej, já mu zkusím províst cpr -ko. Tím zjistíme vlastně, jestli se s tím dá ještě něco dělat, protože kdybychom mu provedli cpr a snažili se ho oživit, tak pak vlastně můžeme z něho třeba něco vyspovídat. OK, všichni ustupte na stranu, i když tady nikdo není a dáme mu teda cpr -ko. pojďme na to. Hlavně v klidu, ukažte, zatím neslyším, že by dejchal, ale zkusíme to, zkusíme to, ale tohle to vypadá dost bídně, jelikož tady to je jediný člen, který, hele, CPR byl úspěšný a oživili jsme tady toho týpka pecka, takže ho rovnou můžeme zatknout, rovnou ho zatkneme. Jo, on se chvilku bude takhle, on se chvilku bude mátořit, ale já ho rovnou musím zatknout. Tak, pane, oživil jsem vás, takže vám nebylo extrémně nic vážného, nejspíš ty rány byl čistý prostě průstřel a zatknu vás teda, zatknu vás, počkejte. Tak, výborně, zatýkáme tady pána a určitě ho prohledáme a trošku vyspovídáme. Co teda bude vědět a co vědět nebude. Takže nám můžete říct jasně, je z něho má silný odor alkoholu, takže já vás prohledám, pane. A pak vás možná poprosím, i když to vás asi prosit o občanku nemusím, když vás prohledám, tam to uvidím, jelikož samozřejmě máte spoutaný ruce, takže mi asi občanku ani sám nedáte. Takže máte u sebe nějakou drohu, drogu. Fentanyl jasný, máte u sebe zbraň, použitou jehlu, takže jste nejspíš feťák. Dobře, to je vaše věc. Povolení na zbraně máte, jste ročník 95, jmenujete se Max Green, jasně, počkejte, kon... no tak pozor, tak pozor pane, tak já se vás zeptám, já se vás zeptám, co se tady jako dělalo, to by mě zajímalo, jo mám si hladit svého vlastního, dobře, tak jo, odkaď pochá, jdete, přišel jsem z nemocnice, no to by se dělo k tomu, že jste feťák, a kam, kam, jste měl namířeno před tady tou přestřelkou? Do grouse, no jasně, jasně, tak to vám teda vůbec nevěřím. A dávám vám teda ještě test na drogy. Je z vás cítit silný odor alkoholu, ale tak jakoby nás zajímají spíš ty drogy, jestli jste fakt, jestli se mi to potvrdí, ukažte. A na drogy jste teda negativní, když jste u sebe měl použitou jehlu, dobře. Tak a alkohol máte zvýšený, jasně. Dobře, tak polehčující okolnost to asi určitě nebude, protože jste sám jako pil ve vlastní vůli. No a já vás asi odvezu na stanici ještě předtím, než ho odvezeme. Tak určitě bychom měli tady, měli bychom prohledat těla a zjistit, jestli něco najdeme přesně tady u těch lidí. Tak ukažte. Najdeme tady něco nebo nenajdeme. Co se tamhle děje vzadu, to nevím. Ale měl u sebe heroin, měl u sebe pytel heroinu, jasně, takže tomu rovnou můžeme zavolat, tomu rovnou můžeme zavolat koronera. No a prohledáme možná. Ne, to nebudou jejich auta, tohleto. Ale pozor, tady je prostřelený okénko, Takže radši to prohledáme tohleto auto a uvidíme, co najdeme. To by teoreticky, to by teoreticky odpovídalo. Takže prohledáme tohleto auto a jasně koroner už dorazil. No jasně, bylo tady několik, několik jakoby poundů heroinu. Mhm, dobrý, no, dobré. Tohle to bychom měli vyřešeno, já zavolám koronera pro každýho, nebo oni si je snad ukliději už a tady toho pána odvezu na stanici. Tak, pána si odvezli, i když tam zůstal teda červený, červený flíček na tom, na mapě, ale pane, můžete mi říct, proč mi svítí touhletou barvou, to znamená, Mám pocit, hele, potí se, ale tak dobrý, může být třeba vedro vy mě prosím vás následujte, následujte mě a já bych jenom rád viděl, proč mě označili, nebo proč jste označený na mapě, možná jste něco udělal, tak uvidíme. Tak, přestaňte mě následovat a teď mi prosím vás jenom řekněte, alkohol je mi úplně jedno, já vás ani prohledávat nebudu, ale dám vám test na drogy a podle toho uvidíme, proč jste označený na mapě. Možná vám pak ještě projedu lejstro. Jasně, takže jste pozitivní, pozor, jste pozitivní na kokain, což znamená, že já vám můžu udělat prohlídku bez nějakých jakoby problémů. Jo? Takže udělám vám jenom rychlou prohlídku, samozřejmě zase zběžná kontrola a uvidíme, co u vás. Vás najdeme. Tak ukažte, a jajaj, máme tady pytel heroinu No tak, pane, dobrý, jmenujete se, jmenoval jste se, teď jsem si to nevšiml, to je jedno. Nicméně, pane, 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 vy jdete do lochu. Jo, takže já vás rovnou zatknu, rovnou vás zatknu a to už zbytek vyřídíme mimo kameru. No, to už není potřeba řešit. Tak, teď tady máme aktuálně neznámé potíže, takže nemáme tady blíže specifikovaný případ, ale tak uvidíme, uvidíme, co nás bude čekat a musíme být samozřejmě opatrný, musíme předpokládat všechno. A já mám pocit, co kdo má nůž? Jo, ne, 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 tak moment, tak moment, tak moment. Srazíme ho rychle, srazíme ho. Tak, výborně. Srazili jsme ho, on ještě přežil výborně, takže okamžitě se lehni na zem. Hej, hej to prčic, no to snad ne tohleto. Hele, střelíme ho prostě do nohy, tak, výborně. Dáme mu stun gun a znehybníme ho, výborně, tak. A ty se ani nehni, já ti dám, že budeš mít tady nůž, já ti dám, že budeš mít nůž na zem, na zem, tak, hezky na kolena a na zem výborně. A pane, můžete mi vysvětlit, co tohle to mělo znamenat. Takže paní volala nejspíš kvůli tomu samozřejmě, že pán měl nůž a vypadalo to na napadení. Ne, vypadalo, vy jste jí dokonce bodnul. Paní nám teda někam utekla, takže ji nemůžeme vyslíchat, ale tohle to teda ne. Tohle to teda ne, chlapče, takže já tě prohledám. A ještě u sebe máš pytel marihuany. No a ty jdeš a ty jdeš. Takže nemáš povolení na zbraně, zbranice u sebe teda neměl, což ročník 92 asiš Abdul Jabár. Nevím, co se tímhle snažili tvůrci modu říct, já samozřejmě nikoho, nikoho ne to. Nikoho jakoby nediskriminuju, jo, to jméno je trošku takový, no, to je jedno. Ale zavolal jsem teda transport, takže počkáme na transport a vidíme se u dalšího případu. Tady ten pán teda, to, tomu úplně nevyšlo, tady ten teroristický útok. Tak, není lepší pocit, než když zatknete člověka, uděláte dobrý skutek a ještě ho za vás někdo odveze, jo, že ho nemusíte odvážet sami. To je fakt výborná věc a tenhle ten mod to má výborně vymyšlený. Tak jo, pustíme se na další případ pozor, máme tady barvou rvačku a máme si promluvit s číšníkem, pokud už samozřejmě je potřeba na místě, tak nejdřív zakročit proti agresorovi nebo agresorům, pokud budou dva, ale barová rvačka většinou bejvá prostě z opilosti, buď se pohádají dvě ženský nebo dva chlapy, třeba nějakou ženskou, anebo prostě náhodně se někdo s někým pohádá, protože přece jenom víme, co dělá alkohol, teda pokud vám není 18, tak doufám, že nevíte, jinak by si pro vás tady Seas Johnson. A pozor, vidím to, vidím to, vidím to, vidím to. Tak, pozor, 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 pozor. Takže, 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 moment. Hele, ty si to vůbec nefoť. Slečno, já vás budu muset paralizovat. A ty pokud po hej, žádný kopání, žádný kopání. Takže jednu slečnu vás poprosím na zem. Hej, já ti říkám, na zem. Já ti říkám na zem. Tak, hezky v klidu. Na zem já vím, že ti to trošku dělá problémy, ale... Ale kam pak, kam pak, paní, dobrý den, no, tak taky na zem, jo, taky na zem, výborně. Tak, slečny zatím máme na zemi, nebudeme je zatýkat a jdem se zeptat tady pana Číšníka, co se stalo. Takže, pane Číšníku, co nám k tomu můžete říct? Takže tam ten chlap nejspíš na ní zautočil jako první. Dobrý, jasně, takže hlavní vyník, který je, je ten člověk, nebo já doufám, to je chlap, jo, jste si jistý, ok, tak ho zatkneme, ale tohle to byl úplně jasně podle pana tady číšníka agresor, jo, takže paní, vy můžete odejít, nevím proč utíkáte dobře, ježišmar, proč je tady krev, když žije, No, jdem se podívat, jestli to teda byl jasně silný odor alkoholu, tak to je jasný, ale mě spíš zajímají drogy, protože přece jenom jste v klubu, ne nevím, co tady ten klub, jako, co tady se podává, co tady se dává do pití, někdo mi hodil něco do pití, znáte to. Tak, na všechno jste negativní, což je dobře, jak pro vás, tak i pro tady ten klub, takže to nemusíme úplně řešit a paní... Jo, po paní už jde nejspíš strážní, koukám. Dobře, ta si možná zavařila trošku jinak, ale okej. Okay. No a co se týče, co se týče prohledání, tak vás budu muset radši do Forty prohledat, protože nevím, jestli třeba máte u sebe nůž a tak dále. Máte u sebe cigarety, máte u sebe polystick, což nevím, jasně je to muž, dobrý, nemáte povolení na zbraň, žádnou zbranění u sebe nemáte což chápu, no a já vás nejspíš nechám jenom odvíst policí. Ok, opět nějaký neznámý trable, ale nebojte se, nejsou to vždycky stejný případy, jsou vždycky právě skoro jiný, jo, hlavně pokud se jedná o jinou destinaci, kde se to objevuje, takže jdem se na to mrknout. A neznámý problém by mohl být, uh, vidíte, vidíte tady něco? Tak otázka, co je tady špatně, ještě jako můžeme mrknout, Můžeme mrknout tady, ale vy něco vidíte? Já teda upřímně... ...upřímně teda nic nevidím. Otázka... Aha... Hele, nepřehlídnul jsem třeba něco? Tak jo, pozor, máme tady, máme tady přepadení, přepadení domu. Přepadení domu, takže jdem se na to mrknout, jdem se na to mrknout a... Vypadá to, vypadá to, že to byl možná trošku sofistikovanější zločin, protože nás odlákali v těch garážích a jedeme se na to teda podívat. Jsem zvědavý, jsem zvědavý, jestli tady fakt jako to bude loupež, nebo jestli to bude jenom nějaká, jenom nějaká jako kravinka, jo, ale uvidíme. Podle mě nesmíme tohleto podceňovat a ono jako hodně lidí se nahlašuje, ale ukažte. Jasně, takže slečno, co se tady sakra... Můžete mi říct, co se tady děje, takže ukaž, uh... Přišla před pár minutama domů a, a šla otevřít její dveře a jasně, zámek byl poškozený a pak se koukala přes o, dírku jakoby do dveří a někoho slyšela jak se hejbe uvnitř, byla tak o, vystrašená, že musela utít pryč a zavolat 911 dobře, žije sama, mhm, má, má pocit, že se tam někdo vloupal, dobře, OK. OK, tohle je dost vážný, takže posily, posily máme už na místě, nemáme. OK, vrhneme se tam sami, dámy a pánové. Někdo se právě vloupal do tady toho baráku a my se na to budeme podívat. OK, posily dorazily, posily dorazily a my teda už můžeme, my už teda můžeme vyrazit dovnitř. Takže pojďme dovnitř a jdem se na to mrknout. Takže jasně, máme tady nějaký dům a jdem se na to mrknout. Takže já si beru spodní patro, já si beru rychle takhle spodní patro. Jasně, tady nikoho nevidím, nevidím vůbec nikoho. Aha, oni půjdou se mnou. Jasně, tady máme pěkný auto, OK. OK, ale zatím tady furt nikoho nevidím, ale někdo by tady měl být podle paní, takže uvidíme, co tady najdeme. A teď musíme opatrně hlavně. Hej, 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 hej. Tak, a už ani hnout, už ani hnout. Na zem, na zem, na zem běž, na, na zem běž. Tak, já ti dám, já ti dám, ještě máš sluchátka, no tak to snadné. No to snadné, tohleto, tak pojď. Zatknu tě. Hned, hned ti nasadím pouta, chlapče. A tohle to teda ne, tohle to teda ne. Takže ještě musíme rychle prohledat. Jo, tak nemusíme. Dobrý, tak to byl jediný z lodí, který v tom baráku byl. Dobře, takže paní, můžu vám něco říct? Jasně, ona mi děkuje, neví, co by bez mě dělala. Paní, to ne není vůbec problém. Vůbec ho nezná toho pána, takže nepřijde zpátky, že ne. Ne, ne, nepřijde, nebojte se. Dobrý, paní, s paní jsme to vyřídili, prohledáme ho. Pokud má u sebe nějaký buď nelegální věci nebo věci, které patří tady té paní, tak je hned můžeme vrátit a pak mu zavoláme samozřejmě klasicky transport. No, takže měl u sebe použitou jehlu, takže zase víme svý, a měl u sebe zbraň, na kterou nemá povolení. No, tak to je jasný. Mamada Diálo, takže Mamada Diálo bude sedět na poměrně dlouho, protože. Paní pokud by měla vlastní zbraň, tak tady máme takový zákony, že by ho samozřejmě mohla zastřelit, ale on by mohl zastřelit jí, to by samozřejmě byl trestný čin, ale víte jak, není dobrý, aby došlo na střelbu nikdy. Jako další případ, to máme tady vlastně hlášení nedaleko poměrně a je to teda případ, kdyby se mělo jednat o imitaci policisty, jo? někdo, někoho prostě jo, jasně, už to vidím, dobře, zastavíme tady, takže strážníků jsem tady, jasně, vidím tě. Tak pane, co se stalo? Takže je rád, že mě vidí. Ukazoval mu odznák a prostě vytáhl ho z auta a začal na něj křičet. Řekl mu, že je to policista a ať si vystoupí z auta, jasně. <laughs> Říkal, že je to ilegální, <laughs> ilegální mimozemšťan a že je vlastně začen. No, <laughs> A on mi říká, že je americký občan, že se narodil tady v Americe. Ježíši Kriste, no tak to jo. Slušně mu řekl, že doháje, teda neřeknu to slušně, ale tak. A vytáhne na něj zbraň, dobře. Tak jo, máme teda, máme o něm hlášení a jedeme za ním. Dobře, máme všechno, co jsme potřebovali. Jeho značka končí na No, 44P. Dobrý, dokonce už máme, kde byla zachycena naposledy tahle ta značka kamerama, takže jedeme na místo a přece jenom, jakoby dobrý, řek mu, řek mu vtipnou hlášku ten borec, ale vydával se za policajta a to prostě není přípustní tady v Los Santos, jelikož vydávání se za policajta to je hrubý přestupek. Tak, hledáme značku 44P a jedeme směrem, kde bylo teda auto naposledy viděno a já už ho vidím asi. Jo, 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 jako na mapě ho vidím samozřejmě, nevidím ho ještě tady, ale Ukažte, to bude 44P, že jo, tohleto. Kažte, 40. Ne, ne, moment, tak to není 44P. What? Kažte. A tohleto je 44P. Začíná na 44P, OK. Máme ho, máme ho, střílíme, začínáme střílet do gum. Tak, počkejte. Do prčic no to je parchant. Tak, moment, OK. Okamžitě potřebujeme nějakou posilu. zavoláme si lokální jednotky a. Jdem po něm, jdem po něm, takže mu prostřelíme gumu, výborně, to jsme zvládli a natlačíme ho na zeď, natlačíme ho na zeď, pojď, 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 pojď. Pane, já hned po něm nemůžu střílet, ale takhle to je úplně výborný, takže pane, okamžitě si vystupte, vystupte si, jste začen, jste začen, tak jasně, máte tady, no dokonce pozor, on má, on má nějaký security oblek, ale to nevypadá jako policajt. No dobrý, ok, zatkneme ho, takže pane jste začen, za prvý jste ujížděl strážníkovi a za druhý jste se vydával údajně za policistu, samozřejmě budeme to dál řešit u soudu, ale minimálně tři roky za to můžete dostat, protože jste na něj vytáhnul zbraň. Takže kam jste měl namířeno pane, když jste se takhle, jasně, jedete se podívat na kamaráda, no tak to vám tak věřím. Tak, já vás prohledám, protože pokud jste fejkový policajt, tak byste u sebe měl mít nejspíš i zbraň a uvidíme, jestli na ní máte povolení. Jako samozřejmě není to tady tak těžký v Los Santos mít povolení na zbraň, ale tak znáte to. Radši se ujistím, ukažte, ale máte u sebe pepřák, máte u sebe, pokud se nepletu boxera, ale nemáte u sebe zbraň? To je zajímavý, nemáte ani povolení na zbraně, ale pán tvrdil, pozor, pán tvrdil, že jste na něj vytasil zbraň, takže uvidíme, možná jste jí někde zahodil, Teď je důležitý vám dát ještě dechovou zkoušku, protože jestli tohle to byl váš, váš nějaký aprílový joke, tak to určitě nebudu počítat, protože už je červen. Tak alkohol měl pán na nule a drogy taky, takže já ho, asi jenom, já ho asi jenom zabásnu, no. To je tak všechno, co udělám. Tentokrát jsem si dal sice neznámý trable, ale tady pán, jo, je na místě a jdem se zeptat, co ho tíží, anebo respektive proč mi volá? Má něco na sobě nějaký, takovou nějakou vrtulku. Tak pane, proč jste volal? O, jasně, on děkuje, že jsem tady. Co se stalo? mají... No tak to si děláš srandu, ne? Takže, jako vážně mi volá kvůli tomu, že mu přestala jít wi -fina. No to snad... Ale pane, takže já vás prosím vás zastavím. Já vás zastavím a dám vám, dám vám pokutu, jo? Takže... Připravte se, připravte se, počkejte, no jasně, já vám to můžu dát, ne, moment, já vám to dám jinak, tu pokutu, já vám ji dám takhle, takže o, já vám dám pokutu za to o, ve výši, já nevím kolika, můžeme dát 100 dolarů zase, ve výši 100 dolarů teda kvůli tomu, že vy mě tady vyplejtváte normálně mým časem, jo, já místo toho, abych někde zachraňoval lidi, tak vám tady řeším nějakou wi tak na to úplně jako můžete zapomenout rovnou. Tak, výborně, tak dali jsme, dali jsme pokutu, pan, pan na mě kouká docela jako naštvaně, no pane hele, jako spravovat wi vám fakt nebudu, to si zavolejte někam jinam. Tak máme tady další případ ve vilové čtvrti a ten případ je vlastně vniknutí medvěda na pozemek, takže tady u toho případu budeme muset zacházet hodně v rukavičkách. Jelikož to není úplně sranda a měl by to být teda tenhle ten barák, volal pán, měly by být na pozemku 3, tak uvidíme, jako ne ty medvědi, ale myslím, že lidi, takže jdem se na to mrknout a opatrně, opatrně, OK, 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 dobrý, tohle to není vůbec v pohodě, tohle to není vůbec v pohodě, hlavně toho medvěda, tady nikde nevidím, takže počkejte, vezmeme si radši stun gun možná, zkusíme, dáme tomu medvědovi šanci, jo, dáme tomu medvědovi šanci, i když... No takhle, dostali jsme, dobře, dostali jsme nařízení, dostali jsme nařízení, že jakmile někoho zabije, je prostě ohrož života ohrožující a bohužel, bohužel ne neexistuje způsob, jak my ho můžeme paralizovat na delší dobu, než je pár vteřin. Posily by měly být na cestě, no a mezi tím, co jsou posily na cestě, tak se tady mrkneme za rohu, každé, jasně, tady je auto a pozor, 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 ok, mám pocit, že máme medvěda, máme medvěda a co tam dělá, co tam dělá? Ale já se omlouvám, já se omlouvám všem milovníkům zvířat, ale bohužel takhle to funguje. Hele, už běží strážníci, takže pane, o, běžte, pojďte se na to mrknout. Tak, omlouvám se, omlouvám se, museli jsme ho zabít a medvěd je mrtvej, no jasně. Ach jo, pánové, co, co vám jako, to vám nic neříká nenechávat tady pizzu, to vám nic neříká. Bohužel kvůli vám muselo zemřít medvěd a my teda zavoláme, my zavoláme veterináře, který to prošetří. Oh, tak, Animal Control, jasně, a počkáme na Animal Control, kažte, ty krásno, no, to možná byl Grizzly. Wow. No, tak chudák medvěd, no, chudák medvěd, ale bohužel, jakmile tady je ve městě a nemůžu paralizovat na díl než pár vteřin, tak je to blbý, ale zrovna přijel ten strážník, který jsme si zavolali. Tak dobré, tenhle ten případ je vyřešen, no a dáme pánové, já si myslím, že bychom se tímhle tím případem mohli spolu rozloučit u tohoto dílu, nebo ukončit tenhle ten díl, takže mějte se krásně, sledujte Instagram, atlet YouTube, mrkněte do popisku na CZC, be a gamer a to by bylo úplně všechno, Ciao, ciao, ciao.